Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii, ve které dvě dámy pátrají po pachateli loupežného přepadení. Film o krásném vztahu starého vesničana a malého chlapce. Nebo detektivní příběh o zmizelém zlatém pokladu. Drahé tety a já, začátok sezóny nebo Zlatý pavouk. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.